Čus lidi, máme Honin a dneska tu pro vás mám nové video z fotbalu a budou to střelby. Takže já jdu na první střelu. Budu mít 5 střel a musím dát co nejvíc gólů. Bude to do prázdné brány, já vím, nikoho se nemohl sehnat, ale to je jedno. Tak, já si to jen. A já jdu na první střelbu. Budu střílet takhle mezi těma kužílkama. Je to jako ne zas tak daleko, ani ne moc blízko. Takže jdeme na to. První střela. Gól. První střela a 1 gól. Jdeme na druhou střelu. Ježiš, viděli jste to? Já jsem úplně křivej. Ach jo, 2 střely, 1 gól. Tak, doufám, že se vám toto video jako bude líbit. A nezapomeňte když tak zanechat odběr, like a řekněte mi, s kým bych měl natočit kdyby video další z fotbalu. A co bychom měli natočit? S kým nebo jestli mám natočit s někým, nebo zase sám. A jak kdyby co? Co? Třeba fotbal a takhle. Třetí střela. Hezká k tyči. Tak. Já vím, moc mě to nestřílí, protože jsem bez bot. Jsem na bosko. A míč mám tvrdý celkem. Takže 3 střely, 2 góly. 4. střela. Bič zase. Takže zase úplně stejný gól. Jak ten první. 4 střely, 3 góly. A ještě mi napište, jakou challenge mám udělat s fotbalem, jo? Prosím vás. 5. střela. Tyč, nevá. Takže z 5 střel 3 góly. Tak no, jako ujde to, jako jde to. Jo, ještě vás chci jenom informovat, že dneska jsme hráli se Spartou Brno a vyhráli jsme 6-4. Ale to je jenom tak okolo. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Zanechejte like, když tak odběr, jestli se vám moje tvorba líbí. A jo, ještě to není všechno. A nezapomeňte napsat nějaký komentář. A